Ahoj, tady je Radníš a já vás vítám u avalonského mandátu. A K němu budu používat karty Anděle hvězdného avalonu a mrkneme se na to, čím se nám a, otevře období a, po <laughs> YouTube dovolené. Já tohle video točím ještě před svou dovolenou. Vy ho uvidíte den, a, kdy má dovolená skončila. <laughs> a to proto, abych měl klid připravit nové pořady, tak doufám, že vám to nevadí, že mě ještě vidíte v té zastaralé energii <laughs> před dovolenou. No, míchám si tu kartičky. Míchám si tu kartičky a ptám se, o čem bylo pro vás to všechno v mezidobí, kdy jsme se neviděli. Hmm? Co tam je důležité pro to pochopení. Takže je to takový návrat. Ohlédnutí zpátky předtím, než vykročíme a dál. Tak. Java majel. Java měl. Ani neumím vyslovit. Ani dělá hvězdného avalonu, kterému jsem dal život. Java měl. Java měl, který představuje duchovní zralost. Takže ještě se jednou na něj podívejte, tak a dám si ji přečíst. Ještě to nevíš, ale už jsi duchovně dospěl. No a tahle první věta mi říká, že během toho období jste měli čas dávat do praxe všechno, co jste tady u mě na tom YouTube kanále nasosali za informace. Chodíme, že možná z vás si někdo doběhl na test, možná někdo z vás začal praktikovat něco, co ty karty řekly, ať už v syderickém kompasu, v syderickém měsíčním čtení nebo v jednotlivých těch pořadech. A teď už to jenom máte vědět, už jste duchovně dospěli. co znamená, doladili jste se na to všechno, co bylo řečeno, a já myslím, že to je hezký, vlastně čistý stůl. Odevzdej své bolesti, strach, osamělost, podoby utrpení, nepojmenovávej již a zkrátka přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. Takže ať se stalo, co se stalo, ať jste zažili bolesti, jaké zažili strachy, jakékoliv, uh, podoby utrpení, jakékoliv, už se k tomu nevracejte, už to nechte prostě být, ani to nepojmenovávejte. A jenom to přijměte. Takové to bylo. Takové to bylo. Takový byl ten život. Takový byl ten měsíc. Takový byl ten čas, který už je teď v tuto chvíli za mnou. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Splň si své sny nejdříve ve svých představách. Možná jste si nějaké sny tvořili, možná vám přišlo něco velkého nějaká idea, nějaká myšlenka. A to splnění máte udělat teď jenom ve své mysli. To znamená nedávat to do praxe. A jenom se naladit na to, že se to splnilo. Že to vlastně je splněné, spíš takhle. Je to splněné. A pak vyčkej. Tady nedělám vůbec nic, jenom s tou myšlenkou, s tou vizí jsem, jako kdyby už byla splněná v přítomnosti. Tou energii se protchnu, natchnu, naplním a když tohle z toho udělám, tak jsem udělal to maximum. Že to vaše nastavení v tuhle chvíli je naplnění svou představou, svým přáním, svou vizí. Já bych řekl, že to není úplně tak špatné. Já vám jel. Takže toto máme za sebou. Duchovně jste dozráli, tak já vám k tomu pěkně gratuluji. Je to vlastně hezké, a že se to dělo ve země. Znamená to, že umíte jít i po svých, nejste na mě závislí a do toho nového období teď spolu můžeme vstoupit v energii radosti. Bude to víc o inspiraci než o tom, že byste vyseli na každém tom videu a co ten ražní řekne, <laughs> co mi poradí. <laughs> Možná to bude o tom, že si to budete víc užívat a nebo se budete válet k vodě. No ale o čem to teď bude, na to vytáhnu další kartu. Sám jsem zjedavý, protože k novým videím zasednu právě někdy v tyto dny, a protože to točím s velkým předstihem, tak jsem sám zvědavý, o čem to vlastně bude. Exiziel. To není vůbec špatné, protože Exiziel to je tajemství červých děr a něco mi to říká o takových zkratkách. Takže to, co přijde, bude nutně o zkrácení cest, kterými bychom šli jinak velmi dlouho. Jsi schovaný za tím, co si myslíš, Možná si toho budete myslet ještě hodně, ale otázka je, jestli se zatím máte schovávat. A za názory, řekněme to takhle: proplouvej svými hlubinami. No, budete se asi trošičku učit proplouvat víc do té hloubky. <laughs> Jakože při mělčině už to asi tak nepůjde, nebo při povrchu, takže se budete muset někdy opravdu hodně zanořit ulita, ve které žiješ, je malá. Dojde tam asi k nějakému uvědomění, že vaše možnosti jsou jako větší než to, co vám skýtá nebo poskytuje místo, kde právě teď jste. Takže to bude o sbírání odvahy opouštět tu ulitu. Protože jinak budete plítvat životem, jak říká Exiziel. Neměj strach, naplňuj se mírem, takže to bude o spojování se s tím mírem, ne s tím strachem, o kterém ještě hovořil Javamiel. O vděčnosti za všechny zkušenosti, i za to, že zakopnu, nabiju si tlamu, objev neutralitu, zkrať si cestu. A bude to o tom zůstat uvnitřněný, v klidu, když to řeknu jinak nereaktivní, abych nereagoval na to, co se děje, ale abych to jenom pozoroval z pozice vnitřního klidu, tím si zkrátím cestu. Protože mi může přijít inspirace, vhodné slovo, půvabná myšlenka, cokoliv. Takže já mám dobrý pocit z toho, kam se posouváme. Konec konců, když se podíváte ty barvičky jsou trochu jinde v tom, kam směřujeme. <laughs> Nicméně je vám jel a duchovní zralost a ta černá, to je o změně, proměně a jak žlutá, to je o té odvaze a je taková výbušná, takže to bude hodně explozivní, tak se budeme těšit, já i vy, protože zítra to asi tady bouchne. <laughs> tak jo, tak se uh, uvidíme zítra. No a do té doby se mějte krásně. Ahoj. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.